Je to jeden vlastně z mnoha příběhů o faustovském tématu, kdy vlastně jaksi to vysoké bojuje s tím nízkým, temnota a světlo. Jsou to tyhle ty dva protiklady, které tam spolu jakoby bojují a samozřejmě v této opeře, jak to většinou bývá, dopadne to tak, že vlastně vyhraje to vysoké, vyhrajou ty vysoké city. Tam jsou vlastně schované dvě hlavní postavy, a to je Ďábel a Robert. Ďábel je vlastně otec toho Roberta. Ta Izabela, která představuje takový ten protiklad toho Ďábla, hodně se zapříčiní svými modlitbami a vlastně svým působením na tom, aby ten Robert se obrátil a vlastně zvolil si tu cestu toho světla.